děkuji určitě. Děkuji určitě, dobrý večer. Děkuji určitě, dobrý večer, dámy a pánové. Není to tak dlouho, co jsme vás tady poprosili o takovou sponzorskou sbírku, která se poměrně vydařila a diváci, včetně možná i vás, přispěli částkou Arnoštovi Petráčkovi, našemu paralympionikovi, který, aby se mohl účastnit olympiády v Paříži. A Arnošt se ji účastnil a přivez bronzovou medaili. Arnošt Petráček! Arnošt má zlatou z Brazílie, že jo? Ano. Stříbrnou. Z Tokia. A bronzová? Ta je z Paříže. A všechny jsou 50 metrů znak? Ano, všechny jsou 50 metrů znak. Gratuluju, Arnošta. My máme tady pro vás ještě, abyste byl správně vyznamenaný. Tak vám dám tady věnec. Tak nakonec ta sbírka byla užitečná, ona by byla užitečná i tak, ale když jste ještě přivez medaili, tak byla obzvlášť užitečná, ne? Je to pravda, já bych chtěl všem moc poděkovat za krásné přivítání, za krásné přijetí a za velkou podporu nejen paraplavcům, ale i všem sportovcům, vám všem fanouškům, vám z celého srdce moc děkuju a vám děkuju za krásné, milé přivítání. A já vám taky, Arnošte, ještě jednou. Ten věnec vám sundám, ne? Tak jo. Tak. Arnošt Petráček!